Dobrý den všem divákům. Uh, jak bylo zmíněno, jmenuji se Tomáš Fritz, pracuji ve společnosti Dolux na pozici v, uh, Customer Success Manager. Uh, mám na starosti v, uh, školení uživatelů uh, s naším systémem uh, implementaci, takže v uh, jakékoliv uh, technické dotazy, kdybyste měli, určitě se můžete na mě obrátit. Na konci budu mít uh, kontakt na mě uh, nebo na mého kolegu. Na začátku v krátkosti něco o naší společnosti. Je dánská společnost, kde... Uh, jak vidíte, rozdělení zaměstnanců a uh, se více soustředíme na vývoj, uh, větší nadpoloviční většina uh, jsou developeři, v uh, menší polovina tak uh, pracují v biznisové části, uh, jako já v technické podpoře a v salesu. Uh, působíme v 18 zemích uh, po celé Evropě, uh, do kterých uh, jazyků máme při, přeložený i náš uh, systém a dohromady přibližně 200 uh, zaměstnanců. Co se týče našeho produktu, tak v současné době mám přibližně v 180 tisíc projektů, které používají minimálně náš BIM Viewer na zobrazení 3D modelu, 2D dokumentace a základní komunikaci na projektu. <kly> Náš systém funguje v, jak na desktopové aplikaci, tak i ve webovém prostředí a v, doplňují toto taky mobilní aplikace, přes které je možné zadávat data. A nabízíme základních pět modulů, který logicky pokrývají celou, vlastně, celý projekt od začátku, od prvního výkresu až po zprávu budovy. Dnes bych chtěl mluvit o tom, jak máme nastavenou spolupráci mezi různými softwary, co je k tomu potřeba. Krátce zmíním i ohledně v ISO Normy 19650, která se věnuje právě sdíleným datovým prostředí a toho, jak mají, být, jak mají být nastaveny jednotlivé procesy. A pak si projdeme i krátkou ukázku ze systému, konkrétně jakým způsobem se. Pracuje. Co se týče uh, Daluxu, tak uh, zmiňované sdílené dotové prostředí, který vlastně nastavuje uh, spolu nebo sp pojuje jednotlivé projekční softwary. dneska budeme se bavit o spolupráci mezi Solibri, naším sdíleným datovým prostředím a projekčním softwarem Revit, kde vlastně proběhne vznešení nějakého dotazu, zapracování a v nahrání nového modelu ke kontrole a v, k další komunikaci. Co se týče sdíleného datového prostředí, už dneska tady bylo několikrát změňované i z našeho pohledu v určitě velmi důležitý takový celé, celé spolupráce, kde vlastně probíhá veškerá komunikace, výměna v jednotlivých dat, nejen výkresů, 3D modelů, ale i komunikace, aby se co nejvíc omezilo vlastně roztříštění do dalších platform a bylo teda možné na jednom místě mít všechny data, všechny zdroje, nedocházelo k různým chybám, jak mám uvedeno dole, vytvářením různých verzí s potržítkama Final, Final a tak podobně. Nechceme nějakým způsobem nahrazovat už vlastně profesionální prof softwary, třeba typu Solibri, myslím, že umí velmi dobře provádět kontrolu v dat, ale chceme vlastně sjednotit tu výměnu informací a tou komunikaci, aby se nemuselo nic exportovat ven, nahrávat zase zpátky jinam, tam zase nějakým způsobem upravovat, ale aby to běželo všechno vlastně bez, bez těch exportních procesů. Krátce, co se týče izonormy 19650, tak jak na ní nahlížíme my, je vlastně, že to sdílené datové prostředí je rozděleno do třech oblastí, souborů, sdílených souborů a publikovaných souborů. Tyto oblasti tak obsahují vždy stejnou složkovou strukturu a vlastně primárně se pracuje se soubory, kam projektant nahrává v dokument, potom probíhá nějaké schvalovací řízení a to může být buď Jednokrokové nebo dvoukrokové, což je vidět vlastně více vlevo nebo vpravo. A pokud všichni účastníci, kteří jsou zahrnutý do tohoto procesu schvalování, tak ten vlastně soubor se mi zobrazuje buď ve sdílených souborech, pokud byl v tom prvním kole schválen, nebo respektive v publikovaných souborech, pokud je i prošel druhým kolem. Ale vždycky se jedná vlastně o jeden a ten tetýž soubor nevytváří se kopie, nikam se nic nepřesouvá, mám pořád jenom jeden dokument. Aby jsme přišli k té nejzajímavější části, a to je uh, živé ukázce, tak uh, začneme z pohledu um, toho, kdo kontroluje ty data. Uh, má otevřený 3D model v Solibri a uh, vlastně <hým> uh, má možnost se uh, přímo z prostředí Solibri připojit uh, na uh, náš server. A kde vlastně vidíte jako na obrazovce, jakým způsobem probíhá připojení. Já už mám předpřipravené e, připojení, ale jinak e, jednoduše si přidám server, na který se chci připojit a e, vyberu si potom jednotlivé projekty, e, které e, mám dostupné a e, načtu si data respektive našlu si v jednotlivé komentáře, které už tam byly vytvořené nad 3D modelem, abych na ně buch, buď mohl reagovat, a nebo, což bude dnešní případ, si z kontroly modelu vytvořit nový a ten vlastně poslat na projektenta. Předneme se tedy do části pro kontrolu a v proběhne rychlá kontrola kolizí, která už byla vlastně nastavená, co se týče v standardních knihoven, toho, co chci kontrolovat. A vybereme si pro dnešní případ jednu kolizi, kterou bych chtěl odkomunikovat. Tady vlastně, když si ji vyberu, tak už ji můžu v, standardně v prostředí Solibri si ji popsat, o co se jedná, abych se k ním potom mohl vrátit a už je jenom dopracovat. Takže popíšu si v název a popis a přepnu se zpátky do konektoru, který, kde si můžu tyto, tyto kolize importovat jako nový komentář. Tady vidíme, že v, mám teď vybranou vlastně uh, jenom tu jednu kolizi uh, pro ten dnešní případ, to mezi vzduchotechnikou a statikou. A uh, mám tady uh, otevřený už, co jsem si uh, vlastně popsal. Můžu ještě doupravit, uh, pokud se nelíbí třeba, v, uh, jakým způsobem uh, tam bylo uh, náhled na tu část, uh, tak si to aktualizovat a uh, přidat jednotlivé parametry v uh, toho komentáře, uh, to, jaký je status, uh, komu je přímo určen, uh, jaký je datum, zpracování a, a další parametry, které jsou tam nastavené. A vidím, jakmile mi v, zezelená tato fajfka, tak že automaticky se proběhne synchronizace se, se serverem a mám vytvořený komentář. Nyní si krátce jenom zobrazíme komentář už v prostředí Daluxu. Zde vidím na přehledové obrazovce už tento vytvořený komentář, buď ho můžu přímo proklikem, a nebo si otevřít modul lokace, který slouží pro prohlížení 2D 3D dokumentace. Tady vidím taky ten, tento komentář a rovnou se mi zobrazuje konkrétní místo, to, který jsem si vlastně už v Solibri vybral pro náhled této kolize. Nyní se přesuneme z pozice toho, kdo kontroluje model do pozice projektanta do Revitu, kde si přebereme vlastně tento komentář, zapracujeme v ten požadavek a vrátíme zpátky vlastně už aktualizovaný model. Na Vlastně našem pluginu, tak si otevřu uh, komentáře a uh, vidím náhled už uh, ty, uh, té kolize. A když si otevřu přímo tu kartu, tak uh, k tomu všechny informace, jako je popis, uh, celá historie, vlastně, kdy byl vytvořený, kým byl vytvořený a uh, můžu začít uh, na to nějakým způsobem reagovat. Když si kliknu tady přímo na ten náhled, tak se mi vyfiltrují i přímo ty součásti, nebo ty, ty části prvky modelu, které vlastně obsahují nebo které byly označeny, že jsou v kolizi. Vím, že tam mám vybrané a proto tedy můžu zapracovat ten prostup, který není takovou součástí toho. Takže vlastně teď v pozadí jsem si zapracoval prostup do toho prvku. Podívám se ještě jednou, že už vlastně v té stěně teď je vytvořen prostup a může vlastně odpovídat, že práce už je hotová. Tak reagovat na ten komentář, aby si mohl vlastně ten, kdo kontroloval ty data, tuto, ten komentář převzít. Tady odpovídám zpátky panu Francovi, který vytvářel tento vlastně komentář a. Uh, oznamuju mu, že uh, vlastně zpátky nahraju i data jako nové data, nový, nový 3D model pro kontrolu Jdám, uh, odeslat, a máme v, vlastně odpovězeno a nahráno. Pokud si teď zavřu ten, přímo tento komentář, tak mi rovnou vlastně i ten komentář zmizí tady z toho seznamu, že už na něj bylo odpovězeno, že je vyřešený, takže z pozice takové vlastně projektanta už mi zbývá jenom poslední krok, a to nahrát nový 3D model se zapracovanou změnou nebo zapracovanými změnami do, do, na server. Tady, když už provádím vlastně upload nových dat, tak se mi automaticky načítají to nastavení toho pluginu z předchozího uploadu, a tady si přes změnu statusu, jsem schopen vlastně spustit schvalovací workflow, který oznámí projektantovi, že člověku, který kontroluje data, tak oznámí o tom, že v, tam má nový soubor ke schválení, nový 3D model. Takže vracíme se zpátky do prostředí Daluxu a zase na pozici kontrolora těch dat. Vidím, že tam mám nový 3D model ke kontrole, že tam mám komentář, na který mi bylo odpovězeno, což vidím v té pravé spodní části a můžu tedy přejít do schválení, ke schválení toho 3D modelu. Co se týče v průběhu schvalování, tak já si můžu nejen jako vizuálně zkontrolovat, co projektant zapracoval, ale také si porovnat vlastně s předchozími verzemi. Tady mám baremně vyznačeno oproti předchozí verzi, v jaké prvky byly upraveny, takže vlastně na první pohled vidím, že teď se opravdu jednalo o jenom o tu jednu stěnu, že jinak ten model zůstal nezměný a mohu tedy schválit tuto zapracovanou změnu nebo respektive tu verzi, novou verzi Modelu, že v, tento problém už je vyřešený. To je, co se týče z pohledu uh, modelu. Mám schváleno, vidím uh, zprávu a v uh, Fajfku o tom, že jsem schválil. A uh, poslední úkon, který mě čeká, tak už je jenom odpovědět na ten komentář, že to je v pořádku, tak to, uh, že nemusím vracet zpátky k přepracování. A uh, tímto je tedy, tedy ten problém vyřešený. Tady vlastně vidíme, jakým způsobem to probíhá ta komunikace, že není potřeba žádné data vlastně exportovat mimo ten systém, zase zpátky nahrávat nebo přeposílat e-mailem, ale všechno probíhá takzvaně real time, takže výměna informací je okamžitá a máme dokončený komentář a tím pádem hotovo vyřešeno. Já tohle bylo vlastně, co jsem vám chtěl ukázat, jakým způsobem my nahlížíme na tu spolupráci v, Věříme v to, že takhle otevřenost těch dat a vlastně vlastně úzká spolupráce těch jednotlivých platform, tak je určitě budoucnost, aby jsme omezili co nejvíce úkonů a tím pádem i teoreticky hrozícího vlastně nebezpečí, že se na něco zapomene nebo v vlastně se vytvoří nějaké chyby zbytečné, takže vlastně ta spolupráce probíhá co nejúším, nejužším rámci. Děkuji moc krát za pozornost, zde vidíte kontakty na mě nebo na kolegu, kdybyste měli jakékoliv dotazy, určitě budu rád, dejte mi vědět.